Kletba Antonína Dolohova bylo kouzlo, které pravděpodobně vymyslel a používal Antonín Dolohov. Kouzelník ho mohl vyčarovat pronesením zaklínadla a prudkými sekavými pohyby s hůlkou, ze které pak vylétly fialové plameny. Přesný efekt této kletby není znám, ale byla velice nebezpečná a při provedení mocným kouzelníkem i smrtelná. Způsobovala pravděpodobně vnitřní zranění, protože nezanechala žádné známky na těle Hermiony. Ta měla štěstí, protože síla kletby pravděpodobně klesala, když byla provedena neverbálně. Toto zaklínadlo použil Antonín Dolohov dvakrát během bitvy na odboru záhad. Poprvé to bylo proti Hermioně Grangerové, která však stihla Dolohova zasáhnout svou kletbou, takže Dolohov nemohl mluvit. Díky tomu nebyl zásah kletbou pro Hermionu smrtelný, protože byl proveden neverbálně. I přesto však Hermiona strávila několik dní na ošetřovně a každý den brala minimálně 10 různých lektvarů. Po druhé použil Dolohov kletbu proti Harrymu, ale ten ji z většiny zablokoval štítovým kouzlem. I přesto však Harry spadl, což bylo způsobeno buď sílou kouzla nebo Dolohova. Po třetí se kletbu Dolohov pokusil použít na Siriuse Blacka, ale neúspěšně, protože před jeho dokončením ho omráčil Harry kletbou úplného spoutání. Toto kouzlo pak chtěl pravděpodobně znovu použít v duelu v kavárně po útěku z Doupěte, ale Hermiona stihla Dolohova omráčit stejným kouzlem jako Harry. Toto kouzlo bylo úspěšně použito až při bitvě o Bradavice, kde s ním pravděpodobně zabil Antonín Dolohov Rémuse Lupina. Jeho tělo na sobě nemělo žádné viditelné známky poškození a vypadalo klidně.